Ahoj, já vás vítám u dnešního videa. A dneska se my budeme podívat na to, co mi přišlo, protože jsem vám chtěl ukázat takovou věcičku. Je to od Narexu a chtěl bych vám ukázat, jaký výhody to má, anebo k čemu se to dá použít. Takže já to tady takhle vybalím. Jsou to závitníky, jak vidíte, tady je označení a výhodou těchto závitníků je to, že oni mají vlastně stupňovitý tvar. Vypadá to jako vrták. To znamená, že to je nějak takhle. Tyhle ty jsou teda 40% sklon. A výhodou v tom je to, že vy vlastně můžete tím závitníkem přímo do té díry, kterou máte samozřejmě předvrtanou, tak vy v tom závitníku můžete vzít vlastně do nějakého strojního zařízení a přímo tam ten závit udělat. Nemusíte se vracet, jako to bylo u klasického závitníku, protože tenhle ten závitník je dělaný směrem, nebo je dělaný stejným systémem jako vrták, plus má vlastně ten závit na sobě. Tenhle ten konkrétně třeba, já nevím, jestli to tam dokáže zabrat, snad jo. Tenhle ten konkrétně je M10. Jestli to tam někde je vidět, nevím. No, tenhle ten konkrétně je prostě M10 s 1,5 stoupáním. Ano, teda ten je 1,5 stoupání. Pak tady mám 2x M6, která je standardní, normální stoupání. Taky oba dva stupňovitý, aby se s tím dalo dělat strojně, to znamená, že třeba s akuvrtačkou, protože pro ten obyčejný závitník to není úplně super. Pak tady mám to samé v provedení M8 a další M6. Jsou tady dva typy M6. Jedno je podle normy ISO 3 a druhý je podle normy ISO 2. Tady vidíte, že to stoupání je ti 40. A já jsem právě nevěděl, jaký je v tom rozdíl, protože se v tom nevyznám. Tak jsem chtěl vědět, jestli je tam nějaký rozdíl, ale já to vůbec nepoznám. Takže bych byl rád, jestli se v tom někdo vyzná, jestli by mi mohl napsat do komentářů, jaký je v tom rozdíl. Je to M6, jedno je M6H6, HSSE, a druhý je M6 ISO 3 HSSE. Nevím, jaký je v tom rozdíl. ISO 3 a H6. No. Výhodou těchto závitníků je to, že prostě já si můžu dovolit s tímhle závitníkem nemít tak přesnou tu díru, protože on jak je stupňovitý a jak vypadá jako vrták, tak on mi i při tom řezání závitu ještě pomůže vlastně upravit tu díru, která tam je, abych to mohl krásně provrtat. Je to dobrý na třeba plechy nebo nějaký slabší materiál, s tím, že vlastně on má špičku jako vrták, takže on si vlastně pomůže tím
a potom vlastně tam projede jako vrták a ještě řeže závit. Je to fakt výborný na tohleto. A tady má ještě osazení, aby zůstal vlastně v tom, když byste to projeli do konce, tak abyste zůstali na konci v tom tý díře. Je to fakt pěkný. Mně se to fakt líbí, tyhle ty závitníky. Znám, že já postupně už budu dokupovat takhle tyhle ten typ závitníků. Už si nebudu kupovat ty klasický, který vlastně jsou na řezání závitu do samozřejmě ručního, který mají vlastně jenom nějaký, jak bych to řekl, nějaký závit, nebo takhle, mají stejný závit, umí samozřejmě řezat úplně stejnou M6, jako řeže tenhle závitník, ale já vám ukážu ten rozdíl, jaký vlastně tam je. Já tady mám na ukázku teda nějaký závitníky od Narexu. Tady je vidět, že tady máte vlastně jeden závitník, druhý závitník. Obojí je to M10 a tady je vidět označení, tady máte třeba tenhle dvoustupňový řezání závitu. Tady je jedna čárka, dvě čárky, to znamená, že ty závitníky nejdřív tam jde tenhle ten, který ani nemá tak ostrý ten břit na ten závit. A po něm jde ještě tenhle ten, to znamená, že vy to řežete jakoby na dvakrát. Že musíte nejdřív vlastně vyříznout, udělat díru, vyříznout tenhle závit, pak vyříznout tenhle závit. A je to vlastně hotový. Tady s tím závitníkem, tím desítkou, vy vlastně nemusíte nic tohleto z toho dělat. Vy to prostě uděláte tam závit, uděláte tam díru a vlastně rovnou tam vyříznete tenhle ten závit. A ten závitník už splňuje rovnou tu normu pro ten šroub. To znamená, on vlastně si řeže sám. Tady si to vlastně jakoby předřeže. Tady ten zub je ještě plochej, ten druhý zub je taky ještě plochej. A na konci už ty zuby mají vlastně ostrý ten břit vlastně. A už to vlastně má ten závit přesně takový, jaký vy potřebujete. Já jsem tady s tím velice spokojený, takže já postupně obnovím všechny ty závitníky, které mám na tyhle ty strojní. Protože v dnešní době už prostě si myslím, že to je dost potřeba mít takovýhle věci. A já nejčastěji používám prostě M6, M8, M10. Takže ty bych chtěl, ty určitě bych chtěl v tomhle rozměru. A do budoucna bych chtěl prostě to, co se používá nejčastěji na, řeknu to takhle, v automobilovém průmyslu, aby mě někdo netahal za nos, tak v automobilovém průmyslu a tam bych chtěl vlastně objednat si postupně závitníky s jiným stoupáním, než je třeba, neřeknu to takhle, jako s metrickým, on je to taky metrický, ale prostě máte různý stoupání, to znamená, že to může mít 1, 1,25, 1,5, takže já bych si chtěl postupně objednat závitníky ve standardních stoupáních. Tohle to všechno, co tady je, tak jsou obyčejný závitníky, když to řeknu pro někoho, který se v tom vůbec nevyzná. Neříkám, že já jsem nějaký odborník, já se v tom taky nevyznám, ale tohle to jsou závitníky, které jsou jenom na obyčejný šrouby, který vlastně koupíte. Takhle to řeknu. Když půjdete do železářství a řeknete, že chcete M8 šroub, tak vám prodá M8 a tenhle ten závitník je na to. Když půjdete do železářství a řeknete, že chcete M6, tak on vám prodá M6 a tenhle závitník je na to. Takže to stoupání vlastně odpovídá standardnímu metrickému stoupání. Není tam... Ono tam to je taky standardní metrický stoupání, ale je to prostě na standardní šroub. Tak, to je asi všechno tady k tomu videu, co jsem vám chtěl říct. Chtěl jsem vám prostě jenom ukázat, že existují nějaký závitníky, který vlastně dokážou řezat závit takhle napřímo. Jsou to přímo strojní
a možný je objednat si je prostě na Rex. Já možná někde mám tu adresu, ale to určitě dohledáte na internetu. Prostě to dá objednat z Narexu. Není to zrovna levná záležitost. Tohleto to říkám rovnou. Tyhle ty 2, 4, 6 závitníků vyjde zhruba na 2000. Takže abyste počítali s tím, že jeden ten závitník je třeba 350 korun, když se budeme bavit o závitníkách do M10, nebo vlastně ta M10 už je dražší, do M8. A jakmile to bude nad M10, tak už ty závitníky lezou na ceně, to je logický. Ale já jsem s nimi velice spokojený a nevidím důvod, proč bych to neposlal mezi vás dál, protože vám to samozřejmě ušetří práci, je to s tím příjemnější dělat, dá se to dělat strojně, a navíc ta díra, kterou vy vlastně předvrtáváte, nemusí být úplně přesná. To znamená, že pro každý závitník, který je tohoto typu, tak se samozřejmě musí předvrtávat díra, která je přesně pro ten závit. A tady pro ten závitník to tak neplatí. Tady ten závitník si můžete dovolit, nemusíte používat vrtáky, nevím, 5,4, a můžete klidně použít závitník, která můžete klidně použít vrták, který je 5, a pak do něj poslat tenhle ten závitník M6 a nebude to žádný problém. Takže proto říkám, že tenhle ty závitníky jsou pro mě jasná volba. Sice jsou malinko dražší, ale určitě jsou kvalitnější na produktivitu práce, jak by to řekl jeden nejmenovaný youtuber. Takže jo, takže já se s váma tímto videem loučím, bylo to jenom takový kecací a ukazovací. Není to o honění ega, ale je to o tom, aby si člověk mohl podívat na to, že existují i nějaký závitníky, které jsou jiného typu, a třeba to někomu z vás pomůže, když se bude rozhodovat, že bude něco vyrábět a bude tam mít třeba, nevím, 100 dír, a bude tam potřebovat šroubovat závit, tak pokud by to dělal standardním ručním závitníkem, tak by na tom nechal asi ruce. Tohle to je na to úplně ideální. Takže jo. Takže se mějte a u nějakého dalšího videa zase. Čau, čau.